Takže ta otázka je triviální. Co je to pro vás láska? Láska. Co je láska? Nedokážu odpovědět. Nějaký pocit? Láska je pocit. Cit? Asi nejdůležitější cit, ne? Pocit? Jeden nejkrásnější pocit, který člověk má. Dostane. No, tak... Je, nevím. Love. Love? I don't know. Love. No. Těžko definovat takhle z hlavy. To jsou tohle těžké otázky, jako. Pro spoustu lidí je to velmi důležitý. Najdůležitější věc, ne? Tak asi je to nejpodstatnější v životě. Najdůležitější. Pro mě je to štěstí. Pro mě? Nedostižná meta. Historie. Co je pro mě láska? Závist, všechno. Láska? Klama. Klamavost. No, po dvou špatných manželstvích asi nic. Ježišmarja, ježiš, promiňte. Asi, to se trošku vedlelo. Jeden nejkrásnější pocit, který člověk má, dostat.